Dobrý den, já jsem Pavel Štrun, s mým dnešním hostem je Jan Jirák, mediální odborník z katedry mediálních studií z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Pane profesore, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jsou fake news k něčemu užitečné? No, pokud existují vůbec, tak asi jsou užitečné k tomu, že nás vrací k původní myšlence, že by na zpravodajství mohlo být něco pravdivého, protože myslím, že jsme na to měli tendenci dlouho zapomínat. Jste říkal, že pokud vůbec existují. Rozveďte to. To je velmi provokativní teze. Možná nějaký ten odbor na ministerstvu vnitra hned se toho chytne. Ja, to je pravda, to jsem nechtěl úplně takhle toho dosáhnout. Ale já jsem to myslel tak, že jsou dvě různé věci. Jedna věc je, že existují zprávy, které jsou nepravdivé a dá se to prokázat. A pak existují zprávy, které někdo označí fake news, které můžou být pravdivé, nemusí být pravdivé, ale tu nálepku si pak nesou. Jinými slovy, chci tím říct, že to samotné slovo, to označení, se stalo součástí nějakého propagandistického a politického boje. A my, kteří se pohybujeme kolem médií a vy, kteří v nich děláte, bychom se asi měli umět od toho pojmu odpoutat. Je to nutné odpoutat se od fake news? Zvládneme to? Protože já jsem trochu zažertoval s tím odborem na ministerstvu vnitra, ale on skutečně existuje. Je to proti hybridním a proti terorismu a proti hybridním hrozbám. Nicméně jeho 100% práce se nevěnuje těm fake news, aby jsme byli úplně fair. Tak jde to odprostit se od toho termínu? Já nevím, jestli se o něj jde odprostit úplně celospolečensky, ale mám pocit, že přinejmenším novinářská obec by asi měla s tím pojmem nakládat daleko, daleko opatrněji. Tam se střetává několik věcí. Za fake news, tak jak jsem pozoroval kolem sebe za poslední měsíce a snad už i roky, tak za fake news bývají označované jednak skutečně nepravdivé zprávy. Ano. Jednak zprávy, které možná jsou pravdivé, možná nejsou pravdivé, ale slouží nějakému účelu, čili jsou manipulativní. Jsou použity v nějakém okamžiku, protože se to hodí. Ale pak bohužel také za fake news bývají označovány zprávy, které jsou prostě nikomu nepohodlné. A tuhle tu třetí část tu bychom z toho měli umět zkoušet nějak vyloučit. A umíme to? Protože vy jste na začátku říkal, že ty fake news, vlastně, když to trochu zjednoduším, jsou vlastně dobré pro tu novinařinu, že se možná vrátí k nějakým těm základům. Mm-hmm. Víte, mně se zdá, teď není prostor na to dokázat, takže já to řeknu jako tvrzení. Ale mně se zdá, že novinařina čím dál tím více se potápí do toho, čemu se říká politický boj, stává se jeho součástí. Někteří sociologové mluví o tom, že žijeme v něčem, co pojmenovávají jako rozdělená společnost. Ano, to je dost častý. Společnost, v které jsou nějaké skupiny, které jsou identifikované se svými názory a odmítají tu protistranu. Odmítají uvažovat, proč ti druzí si myslí něco jiného, prostě jsou znesváření. Ta nepřátelská, znesvářená společnost je takový nepříjemný jev. A mně se zdá, že, a není to jenom můj dojem a není to jenom u nás, mně se zdá, že novináři mají tendenci se stát z jednou těch stran a nevidět nebo nechtít vidět ty druhé. Ale připomeňme si, že v demokratických poměrech se historicky se žurnalistikou spojuje označení nezávislá, a tím se myslí i myšlenkově nezávislá. Nejenom, že není závislá na někom, rozumím, ale že uvažuje samostatně. A existuje to? Existuje v Česku nezávislá žurnalistika v tom pojmu, který používáte? Já se bojím, že velmi málo. Asi bych těžko hledal nějaký příklad. Myslím si, že novinářství má čím dál tím silnější tendenci být buď skrytě nebo dokonce otevřeně aktivistické a hlásit se k nějakému směru, nebo přinejmenším s někým nesouhlasit a vyjadřovat ten nesouhlas nejrůznějšími prostředky. Byla prezidentská volba, ta druhá prezidentská volba, to přímá pan Zeman versus pan Drahoš, byl to jeden z těch, protože mi osobně tak přišlo, že vznikly dvě skupiny lidí, nejen voličů, ale i vlastně novinářů, kteří se navzájem, no nebudu se bát použít slovo, napadali. Často i verbálně. Jak můžeš toto, jak můžeš toto? Myslím si, že to tam hrálo roli, dávám vám v tohle zapravdu. Myslím si, že tam dokonce hrálo roli takové jako nejenom jak můžeš
toto, ale jak můžeš být tak hloupý, že toto, že ta, ty invektivy a taková ta denunciace a to znevažování někoho, kdo má jiný postoj nebo chce něco jiného, ta byla dost silná. Neděje se to v novinářství poprvé, Spojené státy to zažily opakovaně v nejrůznějších angažmá v různých válečných konfliktech, jako to děje se to, ale asi nám nezbývá, než si připomínat, že to přece jenom není to, proč v liberálních demokraciích žurnalistika existuje. Ta tam má mít podle mého hlubokého přesvědčení funkci nějakého nastavovaného zrcadla, v kterém se věci odrážejí a to zrcadlo nestraní. Internet přinesl do českého rybníčku, toho mediálního řadu mediálních projektů, včetně těch tradičních médií. Pomohl tomu internet, pomohl české žurnalistice? A nebo naopak tady vidíme něco, co vztáhnu na to, co jste říkal, že řekněme, ty tradiční média, tradiční zpravodajství se najednou musí vymezovat proti nějaké konkurenci, která tady dřív nebyla. No, tam je asi největší problém ten, že teda ani ne tak internet sám o sobě, ale některé typy těch sociálních sítí, které se v něm vyskytují, tak přinesl obrovský vpád amatérů do novinářské činnosti. Čili přibývá lidí, kteří mohou produkovat obsahy, které vypadají jako zprávy, jako komentáře, jako fejetony, cokoliv. A přitom to jsou plody vyloženě amatérské. A úměrně tomu ubývá té profesionální novinaři, ubývají prostě fyzicky na objemu. Některé údaje, které máme k dispozici, říkají, že vinou sociálních sítí například ubylo až o 4/5 zahraničních zpravodajů. Protože je drahé mít někde zahraniční zpravodaje. A je velmi levné z Twitteru stáhnout něčí zprávu, přidat tomu fotku někoho jiného a máte zprávu z Káhyry, z Melbourne, odkudkoliv a je v podstatě zadarmo. Takže jestli se dá něco říct o internetu, takže novinářům bere jednak práci, obživu a jednak jim bere jistotu, co je vlastně kvalitním obsahem jejich povolání, které je konec konců pro státy, jako jsme my, velmi důležité. Mně ještě napadá jedna věc. Jestli jsme my, já se tedy přiřadím na to, na tu stranu těch profesionálů, nikdo může rozporovat, prosím, máme svobodu, ale jde mi o to, jestli jsme si my dokázali s tou nastupující konkurencí se vypořádat. A spíš psychologicky, že je tady někdo jiný, kdo nám uzmul to právo na, řekněme, šíření těch informací. Čistě jenom, jestli jsme si to v hlavě srovnali. Já to neumím říct upřímně. Kdybych měl typovat na základě jaksi svých zkušeností a prožitku, tak mám pocit, že moc ne. Mám pocit, že řada novinářů, a nejenom novinářů, to se týká prakticky všech profesí, s kterými přicházím do styku, tak vlastně s tím prostředím internetu se nedokázala vyrovnat. Řeknu anonymizovaný příklad. Setkal jsem se s tím, že novinář pracoval v nějakém médiu, psal pro něj, pak šel domů a na svůj blog na Facebooku psal proti sobě. Že považoval to za soukromé. Jak si to vysvětlit? Jako očistil se nějak? Nebo... Asi byl do té míry frustrován z toho, co dělá v té práci, že to potřeboval, se ze sebe smít. Potřeboval nějak vyčistit. A dostal se do konfliktu až ve chvíli, kdy vlastně zapomněl, že to má dělat na tom soukromém webu a psal to rovnou na ten úřední. A ten úřední? Využíval Facebook své firmy k tomu, aby psal svoje názory a nechápal, že se to nedělá. Pane profesore, ještě se vraťme prosím k fake news, protože znovu jsem tady, řekněme, citoval ten onen odbor na ministerstvu vnitra, kde pan prezident Zeman v roce 2017 řekl, kdo zabraňuje druhým, aby vyslovovali svoje argumenty, jenom dokazuje, že sám dostatek argumentů nemá a proto bych si nepřál, aby naše ministerstvo vnitra bylo jakýmsi novodobým koniášem. Měl by stát mít tuto, řekněme, sekci, která se bude zabývat fake news? Já jsem tuto otázku jsem si pokládal už mockrát, dokonce jsem s lidmi z toho odboru jednal. Já myslím, že nám chybí dost některé informace na to, abychom mohli na tuto otázku kvalifikovaně odpovědět. Ale připustíme-li, že nějaké hybridní hrozby existují, a myslím, že existují, tak můžeme chápat tenhle odbor ne jako koniáše,
ale jako docela prostý způsob, jak monitorovat otevřené zdroje, a to je běžná činnost kontrarozvědky. Takže já myslím, že tohle se děje prostě, ať je takový odbor nebo není, jenom stát, který si své existence neváží, by si nehlídal, co se děje v jeho veřejném prostoru. Ono šíření fake news, má to být trestné? Jednoduchá otázka. Ale nejednoduchá odpověď. Myslím si, že mohou existovat důsledky šíření fake news, které by trestné být měly. Nemyslím si, že má být a priori trestné to samotné šíření. Ale ten, kdo to dělá, by si měl uvědomit, že tím šířením může někoho poškodit. A když taková věc nastane, tak by to asi mělo být trestné. Ale na druhou stranu, já vím, že se to nerado poslouchá, ale i zásah proti fake news je zásah, který oslabuje princip svobody projevu. My jsme úplně zapomněli, že to pro nás byla tak významná hodnota svého času. Už jako běžně uvažujeme o tom, že jim omezíme. Prostě existence fake news je, chtě nechtěje, garance svobody slova? Ne, to nutně není. Nebo o to potírání, nebo promiňte, zkuste mi to definovat, protože částečně rozumím, ale svoboda slova se nedá asi tímto způsobem garantovat, čili nepotírání fake news není garance svobody slova, ale uvědomme si, že potírání fake news je určité omezování toho principu, kterému říkáme svoboda slova. Může být oprávněné. Stejně tak pomluva je stíhaná. Jistě, ale to už je v tom trestním řádu nějakým způsobem, ale nejedeme kvůli tomu, že to zjednoduším, nějakou kampaň. Tak. Pojďme proti lhářům z ulice zasáhnout. Ale to klidně jako veďme kampaň a odhalujme, kdo šíří nějaké dezinformace a podobně. Ale připomínejme si, a mně jde o to připomínání, že jakmile zasáhneme do toho veřejného prostoru, i třeba oprávněně, i s plnou shodou, že do něj chceme zasáhnout, tak je to určitý zásah do té svobody. Ve výjimečných případech se to děje. Schvalování holokaustu je pochopitelně v našich kulturních podmínkách a s naší historickou zkušeností naprosto logické. Ale je to dost zásadní věc a ty fake news jsou podobně něco zásadního, takže bychom o tom měli vést dost širokou debatu. Měli bychom si uvědomovat, že to je zásah do svobody projevu. Do svobody projevu, ten, za který se, když to řeknu jednodušně, cinkalo klíčima před 30 lety. Bohužel, jakkoliv bizarně, divně to může znít. Prostě ta svoboda slova může být nějakým, nebo ta svoboda projevu může být nějakým způsobem ukrajována i v rámci, že to vždycky ta dobrá myšlenka je dlážděna těmi, to ono je to naopak možná. Ne, ale ty dobré úmysly vedou do pekla. Tak, dobré úmysly vedou do pekla, přesně tak. Přirovnal byste to k tomu, že to tak může být? Nemusí to tak být, ale někde zatím může být přítomné riziko, že jednou přijde někdo, kdo bude mít dost moci na to, aby takové omezení využil ve svůj prospěch a prohlásil za fake news prostě to, co se mu nehodí. To si lze představit. V rámci politického svobody. My jsme od Orwella tak daleko. To nejsme, bývá dost často zmiňován Orwell právě v souvislosti s fake news a s dnešní dobou. Když se zeptám provokativně, záleží ještě na pravdě ve zpravodajství? Já vám nevím. Upřímně řeknu, že nevím. Já si myslím, že nám, kteří jsme konzumenti těch zpráv, na ní asi pořád ještě nějak záleží. Ale nevím, jestli nám záleží na pravdě, by se řekl, jako takové, pokud něco takového existuje. A možná, že nám víc záleží na tom, aby byla slyšet ta naše pravda. Protože podstatou té rozdělené společnosti, o které jsme mluvili, je fakt, že to je společnost názorová. Ta nehledá nějakou racionální schodu, nehledá nějaké řešení svých situací. Tam hledají skupiny sebeprosazení. A v okamžiku, kdy žijete v režimu, že se chcete prosadit, tak pro vás není důležité, co je tedy pravda, ale co se vám hodí. Měli bychom z prezidentské vlajky nebo standardy vyškrtnout, je tam pravda a láska vítězí, tak vyškrtnout pravdu? Myslím, že ne, ale měli bychom si uvědomovat, že tam je sloveso v nedokonavém tvaru. To není o vítězství, to je o vítězení. Čili je to nějaký proces, který se možná děje, ale není to žádná garance.
Vy jste pro aktuálně.cz řekl, obávám se, že slovo lež je zcela vyprázdněné. Hluboká pravda je ukryta ve slově postpravda. Důležitější je, co je přesvědčivé, získávající nebo manipulativní, spolehlivě rozlišit, co je pravda, a lež už neumíme. Říkám si lidsky, co se stalo? Co se s námi stalo? Příliš mnoho informací nebo zaškatulkování se v nějaké své skupině, utvrzování se? Co se stalo? Zahlcení informacemi asi hraje roli. I když pravděpodobně, nebo podle mého soudu, ne tak významnou, jak se někdy říká. Velmi důležitou roli sehrála architektura těch nových médií typu Facebook a podobných sociálních sítí. A to především proto, že to jsou sítě, které propojují lidi na základě vzájemného souhlasu. To lajkování slavné vlastně znamená, že člověk v té své skupině potká těch, kteří to myslí stejně jako on, a nepotká ty ostatní. Dokonce někteří psychologové uvažují, že vyrůstá generace, která bude mít problémy s hledáním kompromisu, protože v tom svém sociálním prostředí se nesetkává s alternativními nebo protichůdnými názory. Či má představu, že když prosadí sebe, prosadí všechno. Taky se o těch bublinách slavných někdy mluví jako konfirmativních komunitách. Komunitách, které si navzájem konfirmují, tedy potvrzují svůj postoj k světu. Takže tam asi hraje dost velkou roli i tahle ta věc, řekněme, sociálně komunikační nebo virtuálně a sociálně komunikační. A tyhle věci dohromady vytváří takovou jakoby zřejmě dost výbušnou směs, v které skutečně začíná být víc podstatné to, co se podaří prosadit, než nějaká schoda na věcech, které platí. Co je věrohodnější, kdo působí líp, kdo má lepší PR třeba? Co tak to už víme od 60. let z té slavné diskuse JF Kennedy, Richard Nixon, že přišel neoholený, byl spocený. No, ale taky... Mimo jiné, tedy. Ale taky lidé z Kennedyho týmu mluvili do rozestavení světel tehdy. Podařilo se jim nasvítit Nixona ze zhora, takže vypadalo, že má kruhy pod očima, zatímco Kennedyho nasvítili ze spoda, krásně mu zářil obličej. Takže jako, i tam byla nějaká manipulace toho typu. A konec konců ten výsledek byl, ti, kdo to slyšeli v rozhlase, tvrdili, že z velké části tvrdili, že lepší byl Nixon, ti, kdo to viděli v televizi, tvrdili, že lepší byl Kennedy. Čili ten dojem, ten hraje, to víme, že hraje roli už velmi dlouho. Ale dnes se tedy dostáváme k tomu, že ten dojem převážil tu pravdu, nebo ty fakta, takto. Fakta, no. Fakta asi ano. Pravda je daleko asi složitější kategorie. My jsme v dobrém i ve špatném poznamenání tím vývojem od osvícenství. A jednoduše řečeno, máme tendenci inklinovat k tomu, že pravda je to, co vyhovuje argumentům, na které umíme přistoupit. To, co nám dneska chybí, je to, že my se neumíme dohodnout na tom, které argumenty platí. Dobře. A když vám dám příklad z Českého rozhlasu, kde v pořadu Pro a proti debatuje astrofyzik Jiří Grygar, kterého jsem obdivoval jako dítě, okna vesmíru do kořán, to byl úžasný pořad, debatuje s druhým člověkem, který říká, že Země je placatá, tak vyvolalo to ve mně trochu nejistotu, vám řeknu, pane profesore, že chápu, že někde ten přístup k tomu informování, 10 minut ten, 10 minut ten, jak si to mám vyložit, co si z toho mám vzít? V Českém rozhlase debatuje někdo nad tím, zdali Země je kulatá. Tak pomozte mi to prosím rozklíčovat. Kde se stala chyba? Nebo stala se někde chyba? Máme ty jiný názory prostě neposlouchat? Já mám pocit, že tady došlo k určitému, v tom případě, o kterém mluvíte, určitému nepochopení toho, co to jsou dva rozdílné pohledy na svět. Myslím, jako z vesmíru evidentně. Ale jak si tak mechanicky si říct, dobře, tenhle je přesvědčen, tenhle je astrofyzik a tenhle je přesvědčen, že Země je placatá, tak je posadíme k jednomu stolu, je dramaturgicky naprosto absurdní nápad a asi pan kolega Grygar je mimořádně noblesní osoba, nevstal a neodešel, ale
asi by to bylo pochopitelné, kdyby tak učinil, protože oni mu tím říkají, tenhle ten podivín je ti partnerem, což jako není vůbec, to není ani korektní. Je česká mediální scéna v něčem diametrálně odlišná než ten Západ s velkým Z? Protože my jsme se trošku bavili o tom, že už se začínají trochu jako v Americe, CNN jde po Fox News a lidé z Fox News jdou po lidech ze CNN. Já mám trošku pocit, že něco podobného je tady. Tak jsme, dohnali jsme konečně ten Západ, jak jsme chtěli. Ten Západ nedohnal nás teda v tomhle případě, protože možná, že jsme byli, že jsme to vzali rychleji, jaksi s kratkou přes dvorek, ale já si myslím, že ten rozdíl v tom provozu mediálním u nás a v těch zemích, jak vy říkáte, z toho Západu s velkým Z, že už prakticky žádný není. Že i dobové rozdíly, které vyznačovaly specifika českého prostředí, tak už zanikly. Mám na mysli třeba nulovou nezaměstnanost novinářů. To byl typický rys 90. let. Každý, kdo chtěl, tak dostal práci, pokud aspoň trošku tím vládl. Dneska žijeme v prostředí daleko konkurenčnějším, velmi podobném tomu, jak to vypadá. Vypadá na Západě. Jinak technologicky, výrobně, technicky, tam už prakticky žádný rozdíl není. Jako, když se podíváte na seriály, které produkují televize u nás, jsou srovnatelné ve své lacinosti i hloubce s tím, co produkují západní pro evropské. Tak jsme se srovnali. Mně spíš šlo o to, jestli nějaké osobní výpady, protože já si zase vzpomínám na to, jak je třeba vysmívaný Jaromír Soukup z televize Barrandov, třeba právě od některých kolegů novinářů, tak jestli právě i toto není rys nějaký ten západní, protože si pamatuju, že ve Velké Británii, v Americe prostě ti lidé osobně, skutečně to bylo osobní, že po sobě šli, než aby se třeba zabývali tou kterou informací. Já si myslím, že se to nedá takhle úplně srovnávat, že z hlediska kultury osobních vztahů, byť ventilovaných veřejně, jsou přece jenom jednotlivá prostředí dost odlišná. Rozumím. Britové se umí daleko víc jaksi i schodit na tělo, víc natěsno. Američané jsou přece jenom v tomhle, nechci říct pokrytečtí, ale řekněme méně, dávají najevo, aspoň v té novinářské branži, tyhle ty, ano, ve Francii je to ještě úplně jiné, takže to já myslím, že se asi nedá srovnávat. To české novinářské prostředí je složité tím, že je relativně malé a všichni se znají. To je pravda. Navíc máte, bych teď musím od toho distancovat, máte za sebou poměrně dlouhou etapu jako novináři, kdy daleko větší roli hrály mezilidské vazby než vazby k zaměstnavateli. I vy si určitě pamatujete na ty přesuny celých tlup novinářů z jedné redakce do druhé. Ano. Jeden odešel, šest šlo za ním. A to znamená, že vlastně je tu velká skupina lidí, kteří se navzájem znají a prošli vším možným. To má některé docela smutné důsledky. Například tady chřadne jakákoliv mediální kritika. Nebývá zvykem psát o jiných novinách, jestli něco dělají dobře nebo špatně. Takže na veřejnoprávní televizi má jeden pořad, který, řekněme, kritiku v určitém směru tedy rozhodně nešetří. Dobře, já bych tenhle pořad zrovna přešel trošku asi. Dobře. Nejsem si úplně jist, že bych tohle považoval za skutečnou mediální kritiku, ale jinak je to docela zajímavý a v některých ohledech osvětový pořad, to zase komu neupírejme. No tak to bez pochyby, to osvětu jste zmínil, to 100%. Ale jako máme tady výtvarnou kritiku, sem tam si píše něco o nějakých seriálech televizních, to ano. Máme literární kritiku, ale jako systematická mediální kritika tu fakticky není. A všechny pokusy ji rozjet zkrachovaly. V podstatě pochopitelně, dřív či později by člověk musel psát o někom, koho zná. A to já myslím, že hraje obrovskou roli v té brzdě. To trošku i odpovídám na to, co jste se ptal ohledně toho příslušného mediálního magnáta. Do něj se snadno trefuje, protože on není v téhleté pozici toho, kdo tím prošel. No já to řeknu otevřeně. Prostě Soukup se s nikým nekamarádí, proto do něj lidi pálí. Ale kdyby se s těmi lidmi kamarádil, tak vůči němu budou víc schovývat. Když to řeknu natvrdo. Vy to říkáte jaksi silněji, než to já myslím, ale kdyby měl tu minulost společnou, o které mluvím, tak by to asi bylo pro řadu lidí složitější.
Pane profesore, dovolte ještě poslední věc, aktuální věc, poměrně aktuální. Ladislav Jakl, bývalý šéf politického odboru kanceláře prezidenta republiky tehdejšího Václava Klause, byl zvolen do rady pro rozhlasové a televizní vysílání. A vyvolalo to, tak teď se tak uzavřu, nějaké sociální skupině, to vyvolalo pořádný poprask. Pochopil jste proč? No, pokud mohu soudit z argumentů, které zazněly kolem toho, jak vy říkáte, poprasku, tak jsou většinou spojeny s tím, že byl zvolen SPD. No a že patří k lidem, kteří se kriticky vyjadřují k existenci médií veřejné služby. Tak. Tam vznikl nějaký takový zkrat, že by snad mohl svou přítomností v té radě existenci těchto médií ohrozit. Já si to úplně nemyslím. Vztah mezi touhle radou a médií veřejné služby není tak přímý, jak se zdá z perspektivy těch, kteří tuhle volbu kritizují. Já za sebe můžu říct, že s jeho názory příliš nesouhlasím, ale vím o něm, že je člověk, který se dlouhodobě médiím věnuje, a nemám důvod se domnívat, že jeho přítomnost radě do té míry horší než přítomnost jiných. Pane profesore, děkuji vám za rozhovor. Díky. Děkuji za pozvání a hezký den, na shledanou.